Až mu z té Heidi někdy strach, jako, protože ona vypadá strašně super. A je taková vitální. Ona má jiné písničky, ona je hravá, taneční. Což já už tak moc taneční nejsem. Takže já si myslím, že ona to tam rosto. Juchajda, rostovádí. Těšíme se i na společné písničky. To víš, že zůstanou.